Welcome to the Voice of Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. This is part two of our program, Freedom from Fear. Toto je druhá část vyučování Svoboda od strachu. In the first program, we saw what fear can do. V té první části jsme se dívali na to, co strach dokáže. How it can bring doubt and unbelief. Jakým způsobem přináší pochybnosti a nevíru. And that's where we fall in that problem, where we start doubting and unbelieving what God's word says. A přinese nás k tomu problému, kdy začneme pochybovat o tom, co nám Bůh řekl a přestáváme tomu věřit. The opposite to faith is fear. Strach je opakem víry. And it seems to me the devil's been using that weapon for years. A ďábel tuto zbraň používá celé roky. But how we can overcome fear? Ale jakým způsobem tento strach překonat? Well, let's go straight into God's word. Pojďme rovnou do Božího slova. And we're looking in the book of Joshua. Do knihy Josué. Chapter 1. Hned v první kapitole. Remember, Joshua was led the people, the children of Israel, into the promised land. Josué byl ten, kdo dovedl děti Izraele do zaslíbené země. He was a servant for Moses for many years. Mnoho let sloužil Mojžíšovi. But let's look in Joshua chapter 1, verse 9. Ale budeme číst Josué z první kapitoly z 9. verše. Now, listen to what the Lord says. He says, have I not commanded you? A Bůh tady říká, vždyť jsem ti přikázal, nebo copak jsem ti nepřikázal. Did not the Lord Jesus Christ give us commands also in the New Testament? Copak nám Pán Ježíš také nedal přikázání v Novém zákoně? The command to love, the command to forgive. Přikázání, abychom milovali, odpouštěli. Well, God's commands are can be used in the Old and the New Testament. It doesn't make any difference. They're still His commands. A Boží přikázání, ať už jsou ve starém nebo novém zákoně, pořád zůstávají tím, čím jsou Božími přikázání. And this is what He's commanding him. A tady Bůh přikazuje Josuovi. Be strong and of good courage. Posilni se a buď odvážný. And God is saying that to us today. A Bůh úplně stejná slova říká dnes. Be strong in Him. Buďte silní. Be courageous. Buďme odvážní. Go through the things with God. S těmi věcmi, které procházíme, projdeme spolu s Bohem. He doesn't want you to stay in that place where you are today. Protože Bůh nechce, abychom zůstávali na místě tam, kde teď zrovna jsme. If you're fighting with fear and anxiety. A tak jestliže bojujeme se strachem a s úzkostí. It's not God's will for you to remain there. Rozhodně není Boží vůli, abychom ve strachu a v úzkostech zůstávali. And then he says, be not afraid. A pokračuje a říká, neměj strach, neboj se. Remember, this is still God talking. This is still God's command. He's saying to you, be strong, be courageous and be not afraid. Tohle jsou Boží slova, toto je Boží přikázání, které neustále zůstává pravdivé. Posilni se, buď odvážný, neměj strach. Neither be dismayed. A neděs se. In other words, don't be confused. Nenech se zmást. For the Lord your God is with you wherever you go. Protože Hospodin tvůj Bůh bude s tebou všude, kam půjdeš. Now we see that in Matthew 28. Stejné verše nacházíme v Matouši 28. Hebrews 13. V Židům ve 13. kapitole. Where it says that God will never leave us nor forsake us. He'll be with us always. To jsou ta místa, kde Bůh zaslibuje, že nás nikdy neopustí, nikdy se nás nezřekne, kdy říká, že je s námi neustále. Now let's go to Joshua chapter 10. Pojďme do Josué do 10. kapitoly. And we're going to read from verse 24. Od 24. verše. And shall just let Anna read this from the Czech Bible in 10:24. A tuto pasáž Josué 10:24 budeme číst. I stalo se, jakmile vyvedli k Josuovi tyto krále, že Josué zvolal na všechny izraelské muže a řekl vůdcům bojovníkům, kteří šli s ním: přistupte a položte své nohy na šíje těmto králům. Přistoupili tedy a položili své nohy na jejich šíje. Now, let me explain something here. Joshua just came out from a battle. Josué v této situaci je ve chvíli, kdy dobojoval. And he had the victory. Zvítězil. And he lost five kings that were hiding in a cave. A v jeskyni našel pět králů, kteří se tam ukrývali. And they were his enemies. Byli to králové nepřátelé. And he told his captains to take out those men out of the cave and put their feet on their necks. A těm svým bojovníkům, těm svým vojevůdcům řekl, aby těchto pět králů vyvedlo z jeskyně a aby na zemi jim položili nohu na krk. Now, do we have the victory in Christ Jesus? Jak je to s námi? Máme vítězství v Pánu Ježíši Kristu? Did he win that great battle at the cross? Co pak on nezvítězil v té veliké bitvě, v tom boji na kříži? Did he say it's finished? Co pak neřekl, je dokonáno? Was the devil made a public spectacle and defeated? Co pak neudělal z ďábla veřejnou podívanou, když ho vedl tím triumfálním průvodem? Well, that's exactly what's the same happening here.
To je opakování situace přesně té, které se nastala tady. The devil is defeated. Tím nepřítelem je ďábel a on byl poražen. The enemies of Joshua defeated. A tady připodobněno je nebo připodobnil bych to tady k těm Jozuovým nepřátelům, oni byli poraženi. And we put our foot of righteousness on the devil's neck. A nám bylo řečeno, že máme šlapat po ďáblovi, dát ty spravedlivé nohy na jemu na šíji. And this is, listen to this, what Joshua says. A Jozue říká. Same what the Lord said to Joshua. Úplně ta samá slova, nebo opakuje ta slova, která řekl Bůh Jozuovi, jemu samému. He says, fear not, nor be dismayed, be strong and of good courage, for thus shall the Lord do all to your enemies against whom you fight. Nebojte se a neděste se, posilněte se a buďte odvážní, neboť takto naloží Hospodin se všemi vašimi nepřáteli, s nimiž vedete válku. Now you might ask the question, well, how did he get that victory? A můžete se ptát, dobře, ale jak k tomu vítězství došel? Well, I believe there is a key to having that victory totally in Christ always. A já věřím, že je klíč k tomu, jakým způsobem neustále žít ve vítězství, které máme v Pánu Ježíši Kristu. And this is the answer which I believe that I found through God's word, and it's in the book of James. A já věřím, že odpověď, kterou jsem našel v Božím slově, můžeme najít na tuto otázku v Jakubovi. Chapter 4. Ve čtvrté kapitole. And it says it in chapter 4 verse 8. V osmém verši Jakub 4:8. It says he draw near to God and he'll draw near to you. Přibližte se k Bohu a on se přiblíží k vám. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Očistěte ruce, hříšníci, a očistěte srdce, lidé dvojí mysli. Now, if you want God to fight with you or fight for you on your behalf. A tak jestliže chcete, aby Bůh bojoval za vás nebo na té vaší straně. There's a thing we must do. Pak na nás je něco, co musíme udělat my. It says he draw near to God. To první, přiblížit se k Bohu. And God will draw near to us. A potom se Bůh přiblíží k nám. You know, the Bible says in his presence there's fullness of joy. Bible říká, že v jeho přítomnosti je plnost radosti. God inhabits the praises of his people. Bůh sídlí ve chválách svého lidu. If you don't have a personal relationship, a personal quality time with the Lord every day. A tak jestliže neprožíváte každodenní chvíle blízkosti s Pánem, kdy máte svůj oddělený čas vy a on. How would you expect for him to do something on your behalf? Jak očekáváte, že když vy se k němu nepřiblížíte, on se bude přibližovat k vám a jednat za vás. You know, prayer and worship and praise and modlitby, uctívání, chvály. And studying the word is a lifestyle. Studium Božího slova, to všechno, to je způsob života. And when we're seeking God's kingdom first and spending quality time with him, we know his presence is there. A když hledáme nejprve předně Boží království, potom my víme, že jsme v jeho přítomnosti a on je s námi. Sure, God is graceful and merciful. He'll come at a time of need. A ano, Bůh je milosrdný, Bůh je milostivý a přichází v čase té největší potřeby. But the greatest problem I have seen is that people don't believe that he is there. Ale já jsem si uvědomil, že jeden z největších problémů pro mnohé je to, že nevěří tomu, že Bůh je s nimi neustále. So they have doubt and unbelief that God will answer their prayer. A tak pochybují nad tím, bojí se toho, že Bůh nezodpoví jejich modlitby. But if you know him personally and you know his character and his nature. Ale jestliže poznáváme Boha, jestliže jej známe osobně, známe jeho přirozenost, známe jeho povahu. Through the word of God. A to nacházíme skrze Boží slovo. Through practicing the presence of God. Skrze to, že jsme v Boží přítomnosti. Well, you don't know then God's true character and nature. Pak známe Boží přirozenost, Boží povahu. A pokud to neděláme, potom samozřejmě ji znát nemůžeme. So you depend on yourself. A pak nám nezbude nic jiného, než záviset sami na sobě. Or others. Nebo hledat pomoc u druhých. And when it gets really bad, you might turn to God. A potom, když už je opravdu, opravdu hodně špatně, možná to zkusíme u Boha. Well, that's not true fellowship and relationship. Jenomže to není znakem skutečného přátelství a skutečného vztahu. That's using people. To je zneužívání druhých. And I believe that's wrong. A já věřím, že tohle je špatné. I believe we should get into his presence every single day and know his love for us. Já věřím, že bychom měli být s Bohem v jeho přítomnosti každý den a na každý den poznávat jeho lásku k nám. Knowing that God's for us and not against us. Uvědomovat si každý den, že Bůh je s námi, pro nás a ne proti nám. Getting into his word every day. Když každý den vcházíme do Božího slova. His words are spirit and their life.
Protože jeho slova jsou duch a jsou život. John 6:63. Jan 6:63. So as we can see all these things, there is ways that the devil always come in. A tak když čteme tato místa, pak si můžeme všimnout, že jsou způsoby, kterými ďábel přichází. And he'll test your faith. A bude pokoušet naši víru nebo zkoušet naši víru. And he might cause havoc through people at work or at family or in church for that matter. A jeden ze způsobů, jak to dělá, je, že přichází skrze lidi. Působí chaos skrze lidi, ať už je to v práci, v rodině, někdy i v církvi. To discourage you. A to všechno, aby nás připravil o odvahu, aby nás odradil. Most of the people I've seen who've been discouraged or depressed have fear in their life or anxiety. A když jsem si všimla lidi, kteří přišli o odvahu, kteří se nechali odradit, kteří takto jednají, pak v jejich životě působí taky strach a úzkost. And you always hear that voice of the devil saying, give it up. A neustále budete slyšet ten ďáblův hlas, který vás ponouká, vzdej to. It's happened to us in ministry. Sami jsme toho byli svědky ve službě. And we've had to fight through those things. Ale to jsou věci, skrze které člověk musí probojovat. But you know what I believe what God's saying to us today? He says, get ready to fight. Ale já věřím, že Bůh nás i dnes povzbuzuje k tomu, abychom se připravili na boj. The war was won at the cross. Protože ta válka byla na kříži vyhraná. But there will always be battles. A to, co nám zůstává, to už jsou jenom prostě ty dozvuky bitvy. You know, I just want you to think about what happened with Nehemiah when God called Nehemiah out of Babylon. A když se podíváte, co se stalo Nehemiášovi, když ho Bůh povolal z Babylona. And he told him to go back to Jerusalem and build the walls. A přikázal mu, aby se vrátil zpět do Jeruzaléma a znovu vybudoval ten ochranný val zdi jeruzalémské. Think of this. Nehemiah had not only build at that time, but he also had to fight at the same time. Pak když se podíváte na tu situaci, ve které se ocitl, on nejenom, že mu bylo přikázáno, aby stavěl, ale zároveň, co stavil, musel také bojovat. Yeah, if you want to build the kingdom of God, if you want to build a relationship with the Lord Jesus Christ, sometimes you have to fight. A jestliže chcete budovat svůj vztah s Bohem, jestliže chcete budovat Boží království, pak ano, při tomto budování budete muset ve stejnou chvíli i bojovat. And God gave that command to me to Nehemiah when he said arise and build. A Bůh dal Nehemiášovi jasný příkaz, říká: povstaň a stavěj. And I believe in the spirit God is saying for us to arise and build a stronger relationship with him. A já věřím, že v duchu nám Bůh říká úplně to samé, abychom povstali, abychom se pozvedli a abychom budovali pevný a pevnější vztah s ním. Why? Proč? Because your enemy the devil will come in to steal, kill and destroy. Protože náš nepřítel ďábel přichází, aby kradl, ničil a zabíjel. And if he can get you into doubt and unbelief, he can get you into fear. A pokud se mu podaří v nás vzbudit pochybnosti a nevíru, pak také se nám důsledkem toho je strach. We're going to take a short break. Teď na chvilku bude krátká přestávka. And we'll be right back. A za chvíli budeme zpět. We'd like to thank you here at the Voice of Jesus for all your prayers and financial support. Za Ježíšův hlas bychom vám rádi poděkovali za veškeré vaše modlitby a finanční podporu. Check out our website. Podívejte se na naše webové stránky. Bible teaching each week. Každý ten týden tam najdete nové biblické vyučování. Great testimonies. Úžasná svědectví. Now we have audiobooks. Teď je také k dispozici audiokniha. Another free material. A mnoho dalších materiálů zdarma. We'll also be reconstructing our whole website this year. Tento rok budeme také rekonstruovat celé webové stránky. Making it more user friendly. Aby byly jednodušší k používání. This year we'll also be making Christian films. Další, co tento rok plánujeme, jsou křesťanské filmy. For evangelistic purposes. Určené k evangelizačním účelům. And around mid-year we'll be starting television. A zhruba v polovině tohoto roku začínáme na křesťanské televizi. But we need your help. Ale k tomu potřebujeme i vaši pomoc. We cannot do it alone building God's kingdom. Boží království nelze budovat sami o sobě. We believe in God for new TV equipment. Věříme Pánu, že zaopatří nové vybavení televizního studia. And we're asking you to ask God what he'll have you do to help us. A tak bych vás chtěli poprosit, abyste se ptali Pána, zda nám můžete nějak pomoci. So please pray if you'd like to be a partner with us. A tak se prosím modlete, jestli se máte stát nebo byste se chtěli stát partnery v naší službě. And stand with us to help build God's kingdom in this nation. A prosím zůstávej, stůjte s námi při budování Božího království v tomto národě. Thank you once again and may God richly bless you. Ještě jednou vám děkujeme a Bůh vám bohatě žehnej. Welcome back to the program. Vítejte zpět u programu.
You know, there's a question we should all be asking ourselves. Každý z nás by si měl položit tuto otázku. Where and who is our focus on? Na koho nebo na co jsme se zaměřili? You know, sometimes we focus more on the problem than the answer. Často se zaměřujeme mnohem více na problém než na jeho řešení. We look at more at the problem than the opportunity in that problem. Mnohem víc si prohlížíme nebo si uvědomujeme tu problémovou situaci místo toho, abychom se na ní dívali jako na příležitost. You know, through trials and tests and problems we grow. Protože skrze zkoušky, problémy i to trápení rosteme. Our faith grows. Roste naše víra. And where there is faith, fear should not be existent. A víra by měla a vytlačuje strach. You know, if you consider this, that in Acts chapter 10, pokud zvážíte to, co je ve Skutcích 10. kapitole, ve 38. verši, it says how God anointed Jesus of Nazareth. Pak tam je napsáno to, jak Bůh pomazal Ježíše Krista Nazareckého. Now, not Jesus the Christ, but the Jesus of Nazareth. A nejenom Ježíše toho Krista, ale Ježíše Nazareckého. Talking about the human side of Jesus. A tam je zmiňována, nebo je tam poukazováno i na tu lidskou část Ježíšovu. You know, oh, that's the son of Mary. Na toho, kdy on je, na to, kdy on je synem Maríny. That's the son of Joseph. Synem Josefovým. And it's exactly like with us. We are sons of God as well, sons and daughters of God. A s náma je to úplně stejně. My jsme nejenom lidské bytosti, ale také jsme synem a dcerou Boží. And God has anointed us. A Bůh pomazal nás. Through the Holy Spirit. Skrze Ducha Svatého. And how God anointed Jesus of Nazareth with power and the Holy Ghost. A ten verš říká, jak Bůh pomazal Ježíše Krista Nazareckého mocí a s Duchem Svatým. So that answers the prayer that the Holy Spirit is not just a power, it's power and the Holy Spirit. A ten verš je mimo jiné taky odpovědí na otázku toho, zda je Duch Svatý pouhou mocí. Není. And it says to go, he went about going, doing good and healing all who were oppressed of the devil. A ten verš potom pokračuje a hovoří o tom, že Pán Ježíš šel a konal dobro a přinášel vysvobození každému, kdo byl utlačovaný od ďábla. Well, that's what our job is supposed to do. Nám byl dán úplně stejný popis práce. That's exactly what we've been commanded to do in Mark 16 and Matthew 28. V Markovi 16, v Matouši 28 nám bylo přikázáno úplně to tež. And the Holy Spirit lives within us. A Duch Svatý žije v nás. You know, in 2 Colossians chapter 9, verse 9 and 10. V druhé Koloským 9. V Koloským druhé. Druhý Koloským 9 až 10. Koloským druhá kapitola 9. 10. verš. Ano, dobře. Okay. It says that for the fullness of the Godhead bodily dwells in him. Tam je napsáno, že v něm přebývala plnost božství. And we are complete in him. A my v něm jsme úplní, dokonalí. So if you're in Christ Jesus, you're complete in him. A tak jsme-li v Kristu Ježíši, pak jsme v něm úplní, dokonalí. Same anointing, same Holy Spirit. Byl nám dán stejný Duch Svatý a stejné pomazání. A lot of preachers preach that there's a special anointing for special things. A častokrát, nebo někdy zkazatelný, slýcháváme o nějakém speciálním, výjimečném pomazání pro tu či onu výjimečnou situaci. Well, in 1 John 2:27 it says the anointing abides within us. Jenomže 1. Janův 2:27 říká, že to pomazání přichází a zůstává. I don't see a more Holy Spirit given to someone else than someone who's less important than him. Nenašel jsem případ, kdyby bylo napsáno, že někdo důležitější dostal více Ducha Svatého nebo druhou dávku Ducha Svatého, než někdo, kdo je důležitý méně. God has no favorites. Bůh nemá oblíbence, Bůh nikomu nestraní. Bůh dal, seslal Ducha Svatého, který je jediný, a jeho plnost dal každému, která v nás přebývá. Because God is in us, with us, and for us. Protože Bůh je v nás, pro nás a jedná skrze nás. And said healing all who oppressed of the devil, for God was with him. A ten verš, když ho znovu zmíním, říká, on uzdravoval všechny, kteří byli utlačeni od ďábla, protože Bůh byl s ním. Romans 8:31 says if God is for us, who can be against us? Římanům 8:31 říká, že když Bůh je s námi, kdo proti nám? Now ask yourself this question: is your focus on God and what he's capable to do through you, or what the more is the devil's doing in your life? A tak v té situaci, ve které jste, si položte tuto otázku. Na co jste se zaměřili? Na to, co dělá Bůh, jak je veliký a že je s vámi, anebo na to, co dělá ďábel?
You know, that's where the problem lies, I believe, where fear comes the most, is where we're concentrating and focusing too much on what the devil's doing. A já věřím, že to je jeden z problémů, který umožňuje přicházet strachu a působit takové potíže, je, když se zaměříme na to, co dělá ďábel a co všechno ďábel dokáže. You know, we've all been there. A stalo se to každému z nás. And especially I find that in ministry more so than anywhere else. A někdy právě ve službě se to stává častěji než v jiných případech. But you gotta rise above. Ale je potřeba, abychom se pozvedli, abychom se povznesli. Think of these words, what God has commanded some of his servants to do. A přemýšleli nad těmi slovy, které Bůh přikázal svým služebníkům některým, aby konali. Fear not. On říká, neboj se. Be strong. Posilni se. Be courageous. Buď silný, buď odvážný. Arise and build. Povstaň a buduj. God is with you. Bůh je s tebou. Fear should be underneath your feet. A strach by měl být pod našima nohama. Because fear comes from the devil. Protože přichází od ďábla. And in Ephesians chapter 1 it says where the devil should be, under our feet. A v Efeským je napsané, přesně popisuje, kde ďábel má být a kde je, hluboko pod našima nohama. If you're anointed and you're filled with the Holy Spirit, you can command that spirit of fear to get out of your life. Protože jsme pomazáni a jsme plní ducha, máme být plní ducha, pak můžeme přikázat ďáblovi i strachu, aby odešli z našeho života. It's not God's will that you live in anxiety. Protože to není Boží vůli, abychom žili v úzkostech. In fear or depression. Ve strachu, v depresích. Listen, you've got to believe that the greater one's living in you. Je něco, čemu musíme uvěřit, a to je to, že větší je ten, který žije v nás. Greater is he that's in you than that he that's in the world. Že větší je ten, který je v nás, než ten, který je ve světě. 1 John 4:4. První list Janův 4:4. And the one that is in this world is the devil who brings fear. A ten, který je ve světě, to je ďábel a on přichází se svým strachem. You've got to believe by your faith that you're above those things. A my vírou musíme uvěřit, že jsme byli pozvednuti nad všechny tyto věci. You know, I like when God introduced himself to Abraham. A víte, je úžasné místo, kdy Bůh se představil Abrahamovi. You will see that in Genesis 15 and Genesis 17 where he makes a covenant with Abraham. V Genesis 15. kapitole a v 17. kapitole jsou popisována místa, kde Bůh vstoupil s Abrahamem do smlouvy. And God introduces himself to Abraham as the El Shaddai. A Bůh se mu představil jako El Shaddai. The God of the more than enough. Bůh všemohoucí, který je více než dostatečný. The God that will provide all our needs. Bůh, který zaopatřuje každou naši potřebu. But you've got to believe what he's going to do all that. Jenomže na vás, na každém z nás je, abychom uvěřili Bohu, že udělá to, co řekl, že udělá. By spending quality time with him in his presence. A to můžeme udělat ve chvíli, kdy s ním trávíme čas, kdy jsme opravdu s ním a v jeho přítomnosti. What's the key for God to coming closer to us in our situation in our lives? A co je tím klíčem k tomu, aby se Bůh přiblížil k nám a té naší situaci, ve které jsme? We drawing near to him. To, že my se přiblížíme jemu. And I believe when we come into his presence. A já věřím, že když přicházíme do jeho přítomnosti. When we release that Holy Spirit power that's within us. Když dáme prostor Duchu svatému a jeho moci, která je v nás. We start to confess the word into the situation. A do té či které situace začneme vyhlašovat. And we mix the word with faith. A k tomuto slovu, které vyhlašujeme, to smísíme s vírou. The devil must flee. Pak ďábel musí utéct. Because we give him no place. Protože mu nedáváme místo. Submit to God, resist the devil and he shall flee. Poddejte se Bohu, vzepřete se ďáblu a on od vás uteče. Listen, if you want to be set free from all kinds of fear and anxiety in your life. A jestliže chcete být svobodní od jakéhokoliv strachu nebo úzkosti ve vašem životě. You know, don't start looking for preachers and pastors just to lay hands on you to rebuke a spirit of fear out of your life. Pak neudělejte tu první věc, kterou často lidé dělají, hledají kazatele, hledají pastora, který na ně položí ruce, napomene a vyžene ducha strachu. I'm not saying it doesn't work, it does work. A já neříkám, že to nefunguje, protože funguje. But after a week or two it comes back. Jenomže stává se, že tak za týden, za dva se ten problém znova vrátí. What I'm teaching here is to you how to remain strong in him. Protože to, co já se vás bych chtěl naučit, je tímto způsobem, jak zůstat. Don't build your life on another person's faith. Silný v něm, abychom nebudovali svůj život na víře někoho druhého. It says in Romans 12:3, it says that we've all been given a measure of faith. Římanům 12:3 říká, že každému z nás byla dána míra víry. And then faith comes by hearing and by hearing the word of God.
A taky je napsáno, že víra přichází skrze slyšení, a to skrze slyšení Božího slova. Romans 10:17. Římanům 10:17. So you got to get into the word. A tak nám nezbývá, než se ponořit do Božího slova. You got to get into his presence. Do jeho přítomnosti. Your lifestyle should be just a lifestyle of praise and worship unto him. Kdy se naším životem stane chvála a uctívání Boha. And say, God, you're a good God. Kdy vyznáváme, Bože, ty jsi dobrý Bůh. God, you love me. Bože, ty mě miluješ. God, you're for me. Bože, ty jsi pro mě. You're with me. Ty jsi se mnou. You're in me. Jsi ve mně. You're working through me. A jednáš skrze mě. And in Jesus' name, I'm not taking any more from the devil. A ve jménu Ježíše já už dál věci od ďábla přijímat nebudu. I am not got a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Protože jsem nepřijala ducha strachu, ale ducha moci, lásky a jasné mysli, ducha rozvahy. You know, I believe the word that God's giving us today is this. A já věřím, že to místo nebo ty verše, které nám Bůh dnes dává. And I believe it's in Isaiah 60 or 61. A najdeme v Izajášovi 60. nebo 61. kapitole. It says, arise and shine. Tam je napsané, povstaň a rozjasni se. For the glory of the Lord has come and the light is rise and shine, the glory of the Lord has come. Protože Boží sláva přišla. You know, I believe that's what where we need to be today. A já věřím, že to je to místo, kde máme dnes být. Basking in the glory of God. Kdy se budeme kochat a koupat v Boží slávě. And I believe that's a place where no evil spirit would enter. A to je místo, kam nemá přístup nic zlého. You'd be set free from fear into joy. To je místo, kde jsme vysvobozováni ze strachu a přicházíme do radosti. And from a place of depression and discouragement into a place of strength and wholeness. A místo, kde se deprese a úzkosti mění na uzdravení a na odvahu. You know, maybe you're watching these programs for the first time. Možná, že se na nás díváte na tento program poprvé. And you've never heard the Bible being taught like this before. A možná jste nikdy neslyšeli takto vyučovat Bibli. And I believe there are some people out there today. A já věřím, že se někteří na nás takto díváte. And you've been struggling with fear. A zápasíte, bojujete se strachem. Anxiety. Úzkostí. Depression. Depresí. Discouragement. A ztrátou odvahy, to, že jste se nechali odradit. I want to pray with you right now. Já bych se s vámi chtěl dnes modlit. I just want you to look straight to us and us. I'm just going to come in agreement with my wife. Pojďme se společně modlit. I want to ask what the Lord will do, have you do in your life. A prosit Pána, aby vám ukázal, co máte v životě udělat. But if you don't know Jesus as Lord, ale pokud neznáte Pána Ježíše jako svého Pána, we're going to give you this opportunity right now. Pak budete mít příležitost ho takto přijmout a poznat. You just say, Father God, Pane Bože, stačí říct, Pane Bože. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. I come to you. K tobě přicházím. I'm a sinner. Jsem hříšný, jsem hříšná. And I need to be saved from this sin in my life. A potřebuji záchranu od hříchu ve svém životě. Lord Jesus. Pane Ježíši. Wash me of all the unrighteousness I've done in my life. Umyj mě z každé té nepravosti, kterou jsem v životě udělala. Let that blood of the precious blood of Jesus Christ wash me of all sin. Prosím tě, aby mě drahá krev Pána Ježíše Krista očistila od každého hříchu. Thank you went to the cross for me. Děkuji ti za to, že jsi za mě šel na kříž. You died in my place. Zemřel jsi místo mě. The perfect sacrifice. Stal jsi se dokonalou obětí. Lord Jesus, come into my heart. Pane Ježíši, vejdi do mého srdce. Be my Lord and Savior. Buď mým pánem a spasitelem. Fill me with your Holy Spirit right now. Naplň mě svým Duchem svatým. And may I follow you all the days of my life. A prosím, pomoz mi následovat tě po všechny dny svého života. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Now I want to pray for some people now who have been struggling with this fear. A teď bych se chtěl modlit za ty z vás, kteří zápasíte, bojujete se strachem. Father, in Jesus name. Otče, ve jménu Ježíše. I come against that spirit of fear. Já se stavím proti duchu strachu. Father, I ask these people to come to realize your love for them. A já tě prosím, aby se pomohlo každému, kdo se takto trápí, aby pochopil velikost tvojí lásky. That you've come to give them abundant life. Že ty jsi přišel, aby jsi jim dal hojný život. Father, help them to renew their minds to the word of God. Prosím tě, Bože Otče, pomoz jim obnovovat svou mysl Božím slovem. Help them to understand the plans that you have for them. Pomoz jim poznat a porozumět plánům, které si ty máš s nimi. Fill them with the joy of the Holy Spirit right now. Prosím, naplň je radostí ducha.
and help them to grow into a deep and a stronger relationship with you. A pomôcť im, aby rostli v hloubce vztahu s tebou. So they can say where the presence of the Lord is, there's fullness of joy. Aby mohli vyznať, tam, kde je Boží přítomnost, tam je plnost radosti. Amen. Amen. Well, that's all we have for this program today. A tak to je pro dnešek všechno. Stay tuned for our other programs. Prosím, zůstaňte s námi i na ty další programy. And we'll see you then. A zatím nashledanou. God bless you. Bůh vám žehne. Bye-bye.